Ahoj lidičky, jsem opět u Pinaklu Studia 26 a nyní bych vám chtěl ukázat, že lze i udělat video 360 stupňů. Takže něco takovéto i v Pinaklu jde udělat a můžete si rozšířit své projekty o takovouto vychytávku. Takže se ukážeme, jak na to. Takže máme tady nějaký fotbalový akce, tak zkusíme jednu. Takže první jako základ je nastavit časovou osu na 360 stupňů, což máme zde. Dáme použít a nyní na označeném klipu si zmáčkneme prvé tlačítko, najdeme si tady 360 stupňů video a 360 konverze videa a dáme tuto hnedka první nabídku a tím nám se udělá tento efekt. Tady se nám najela nabídka, kde si můžete nastavit jak velikost, jako vzdálenost, takže si můžete zahýbat s těmato hýbátkama. Dokonce si můžeme i klíčovat, takže si můžeme různě nastavovat samou velikost, že se nám to bude klíčovat. Pak když to nechcete, tak opět zmáčknete klíčovací body, zmizej. A tady nějaký natáčení planety, takže si to můžete ještě různě nastavit třeba opačně. Ale za mě tam ten způsob byl lepší. Tam mám ještě nějakou rotaci, takže s tím můžeme ještě zatočit. Takže dáme do původního stavu 180 stupňů. Takže jednoduše tady ještě vypneme ty klíčovací body, aby se nám to dostalo do základního stavu. Takže tímto způsobem si dokážete vyexportovat toto video, které můžete použít pak do svých projektů. Takže tohle byla taková rychlovka. Pokud se vám to líbilo, můžete dát like, můžete mi napsat něco do komentářů. Pokud by mě někdo chtěl podpořit, tak tady bude QR kód, na který můžete nějakou maličkost poslat. Takže mějte se, Honza.